jsem se chtěl zeptat, jestli se nebojíš, že by to zvýšilo zbytečně daňovou volatilitu. Jakoby, že prostě když budou mít někde neustále tam bude pade na pade, ODS, SSD, budou se tam neustále měnit strany v tom městě, tak se tam budou neustále i měnit daně v tom městě. A vlastně v prostředí, kde se ti neustále mění daně, je strašně složitý dělat nějakou kalkulaci. A to nechci mluvit ani o tom začátku, kdy vlastně ty teďka podnikatele v tom Brně zrovna, kde mají nějakého Londýnku nebo nikoho, tak tedy najednou zničoval nic, zvýší daně o další 3%. Oproti jejich konkurentům v Praze třeba, pokud prodávají na své české trh, kde jim ty daně sníží, tím de facto zničí tu konkurenci v tom Brně. Jestli není špatný, jestli třeba nebylo vůbec dobrý dát do toho nějaké omezení, o kolik ty daně vůbec můžou zvýšit, respektive snížit. Spíš zvýšit, nesnížit. Že by tam bylo, že když si stanovují ty daně, tak nemůže o více jak 0,1% nahoru. Každý rok. Takže vlastně ve švýcarské řeči ta federace by zakázala, to by sešlo prostý zákon, že jo? Zakázala prostým zákonem, že daně můžou být, daň z příjmu, ta jakoby ta krajská nebo obecní, může být maximálně třeba dalších 5% nad tou státní, rozumím to správně? Ne. Tak nebo vládní, nebo nárůst těch výdajů? Nebo? Ta změna té daně, že by nemohla být větší. No ale prostě nařídila by to jakoby ta federace nebo prostě parlament, ten celostátní. Bylo by to v tom zákoně prostě. No. Ale tak jde o to, že to nemusí být v ústavě, stačí na to prostý zákon, že? Protože ty obce a kraje nemůžou měnit zákony. Já bych tomu fandil, ale ani ve stáně slovných občanů jsem se nesetkal úplně s pozitivním ohlasem, když jsem toho navrhoval, tam mi říkali, tak jako když oni si budou chtít ty daně zvýšit, tak si je zvýší, že jo. Jako něco na tom je, je taky pravda, že asi obávat se toho, že by se ty daně měnily nějakým velkým způsobem, řekl bych neoprávněná obava, protože to by tam ty podnikatelé nebyli, že jo, a to ty sociální vědí taky. Socani modrý i oranžový to vědí, takže by s těma daněma asi tak nemávali. Nevím, jako jestli Brňáci jsou tak odolný národ, že by ustáli, že se daně mění jako o 10% bodů každý 4 nebo každý 2 roky, když proběhne nějaký půjč na radnici, nebo jak to tady je v té Praze, já se to ani neznám, teda jestli se to někdo vyzná, tak tady se to přece stejně děje. Takže jako toho bych se já úplně neobával, že ty daně by tam lítaly jak patr na holi. Na druhé straně, jak jsem říkal, to Švýcarsko má spousta kantonů má vlastní, ve svých vlastních ústavách mají omezení na zadlužování té kantonální vlády, na ty daně a tak dál. V zásadě to záleží na těch nižších celcích samosprávních, jurisdikčních, jak je nazveme, jak se to nastaví. Dá se udělat lecos. Já osobně bych pandil tomu, aby aspoň na začátku tam teda byl nějaký ten limit určený tím centrem, ale asi to není úplně nutné.